Ahoj, tak už jsi dorazil. Kde to jsem? Co se stalo? Neboj, všechno ti vysvětlím, posaď se. Při svém pokusu jsi zamrzl v čase, nyní rok 2019 a ty jsi v zrekonstruované budově B. A proč se budova rekonstruovala? Rekonstrukce byla potřebná k vybavení a vytvoření prostor, kde se žáci budou učit digitálním a technickým předmětům, aby se jako absolventi lépe uplatnili na trhu práce. To zní zajímavě, můžeme to provést? Jasný, budu tvým průvodcem. V rámci projektu se do školy pořídila modulární automatizační linka, strojní a robotické laboratoře, laserové řezání a další pomůcky. Zmíněné vybavení se používá v praxi, protože s ním žáci pracují v rámci studia, tak jsou lépe uplatnitelní ve firmách, které jsou inovativní a táhnou rozvoj technického průmyslu. Zní to sice úžasně. A kde se na to vzali peníze? No, zadarmo to nebylo. Celá rekonstrukce, včetně vybavení učeben, stála 87 milionů korun českých, 184 milionů dotovala Evropská unie. Bez té dotace by projekt nebyl možný uskutečnit. Pokud se chceš dozvědět více, můžeš navštívit webové stránky www.dotaceu.cz. Děkuju, jenom si zjistím, co je webová stránka a můžu se zatím vzdělávat.